Ahoj, moje jméno je Zdeněk Smrčka a ukážu vám, jak si doma připravit skvělý espresso. Co na skvělý espresso potřebujeme, je určitě čerstvě pražená dobrá káva zrnková, mlýnek, stroj, espresso kávovar a řekněme nějaký zkušenosti, které si aspoň částečně ukážeme. První, co udělám, je, že si dám namlít kávu. Mám předehřátou páku, kterou si potřebuju vyčistit. Důležitá je čistota a hygiena u kávy. Pokud to tam není, může to mít špatný vliv na chuť a vůni kávy. Cokoliv, co tam zůstane díl, než by mělo, tak mi zkazí chuť a ty esence, které z toho chci dostat. Kávu potřebuju mít namletou na správnou hrubost. Pokud ji budu mít namletou moc jemně, tak mi nebude protékat, nebo mi bude protékat moc pomalu, spálí se mi ta káva. Pokud to budu mít namletý moc hrubě, proteče mi to rychle a ty látky, které tam dostat chci, tam nedostanu. Espresso je takový kávový panák. Je to shot, je to něco, co mě má nakopnout, není to určený na dlouhý popíjení. Je to určený k tomu, aby to člověk do sebe rychle kopnul, aby ho to povzbudilo. Jakmile se mi namele kafe, upěchuju si ho v páce. Potřebuji, aby to bylo rovnoměrný, aby mi ideálně káva držela v páce. Setřu si takhle kontaktní plochy. Přibližně ze 16 gramů kafe připravuju dvě espressa. Jedno espresso by mělo být něco okolo 30 ml a mělo by natékat okolo 30 vteřin. Odpustím si trošičku vody. Setřu. A jakmile zandám páku do kávovaru, okamžitě pouštím extrakci. Sleduju, jak mi káva natýká. Na začátku by to mělo skoro kapat nebo týt jenom hodně jemně. Pokud to bude natýkat tak, jak má, bude tam kréma. Krásná, dal by se říct blízko oříšková pěna nahoře. Pokud mi to bude natékat moc rychle, poteče mi silný proud, vyplivne se mi to z toho. Pokud to bude namletý moc jemně, ta káva mi skoro nevyteče, nebo mi bude jenom tak kapat. Jakmile mi káva doteče, pokud možno okamžitě konzumuju. Tady máme nádherný espresso s krásnou pěnou nahoře. Vonavý. Pěna by měla mít hezkou elasticitu, měla by se vrátit, jakmile ji rozhrnu. A měla by být plná těch esencí a krásnej vůní. Dobrou chuť, užijte si espresso.